Co to máme? To byl asi nějaký deseťák prvorepublikový, ne? Ne, jedno krejcar. Dobré, no. Úplně sežeranej. Ty mince tu jsou, akorát, že to je hluboko všechno. Jedno krojcer 1885. Třeba slušný stav. Aspoň z druhé strany. Pěkný. To je. To nevypadá jako mince. A ne, to je kupíka asi, ne? Není? Čekej. To je jedna kupíka, si myslím. Ale co je tohle za rok? Tyjo, tak to asi nemám ještě. Já jsem tam vyčet jedna kopejka 1895. Myslím si, že to tam vidím. Tak to je pecka nález. To bych to vůbec nečekal. Super. A takovýhle malý knoflíky. Já to pak nemůžu s tou čínskou hledávačkou najít. To je sráč. A takovýhle malý věci to skoro nevidí. Ale knoflíček jinak super. Nějaká kytička na něm. Práda. Kus nějaký přesky. Jsem dlouho nenašel asi žádnou takovou jakoby větší, která by byla celá. Všechno je to vždycky zlámaný. To je hodně cený najít celou přesku. Nějakou pěknou. Dobré. Ty krávo, taková hloubka. Hraniční signál úplně. A navíc je to ještě něco, co je nečitelný, takže super. Má nějaký 35 cm. Dobré tedy, no. Ale nevím, co to je. Je to zmaštěné. Škoda. Tak nás to dneska vyhání, bohužel začíná pršet. Tohle asi knoflík, ne? Ano, knoflíčok. Třeba začíná dost pršet. Fuj. Nějaký knoflík. Takový obyčejný. Krásný azerbronzový knoflíček. A velký a je celý. Paráda. Závažičko. Paráda. Pideka. V solidním stavu je. On bývají většinou ty závaží. Paráda. Vypadá to dobře. Krásný nález. Což mám dva. V nedávné době dva kousky. Minule jsem našel i s tím špendlíkem. Super.
Teda nádherná protektorátní koruna. 1942 a v krásném stavu. To většinou nebývají. Bemen und Meren. Krásná. Práda. Jaký mocnej kroužek tady. No, to je hubič. Tak. Ruský knoflík. Dobré, no. Jednofenek. Jedna fenika v dost velký hloubce jako. Dva grošičky. 1924. Tak docela pěkná mince. Dobré. Dvohlířek. Druhá část přesky. Adolf Miller. Tak to tu projdeme, třeba ji najdem. Dobré. Nějaký knoflík, obyčejný. Už se dělá tomu, razíme domů. Dobrý. Takový obyčejný knoflík. Krásný jednokrytel 1873. I ty zaru vypadá docela dobře. Máme nějaký křížeček. Tak jsme trošku srovnali. Pěkný křížek. Není úplně běžný tenhle ten. Paráda. Pěkný. Nějaká plombička. Devítka. Nějaký římský asi nebo NY. A tady nějaký. Nevím, co to je tohle. Ale pěkný, plomby to moc nepadají. Opět jalíř. Nebývá tak často. Socialistický, že 1953. Dobré. To bude asi jedno krejcer, ne? O, tady vypadá pěkně, z téhle strany. Ty jo, ale i z druhý. 1851 Ačko, ale krásný je. Super. Super stav. Tak to se nenachází tohle. Parádní, suprovej, krásný nález. Kousek nějaký přesky, hned vedle. No, škoda, že není celá. Mohlo by být pěkné. Co jsme to našli? 1953. Socialistický 25 halíř. Ty jsou častější.
No, taky dobrý. Tak nějaký bobič knoflíček. Čtyřdírkovej. Další mincička. 10 halíř. To je buď protektorát, nebo první republika. Nevím, spíš asi protektorát. Kamencička. Aha, jedno krejcer 1800, můj oblíbenec.